Zdarec lidi, vítejte u dalšího dílu Subnautiky a dneska začínám malinko netradičně, jelikož jsem právě zjistil, když jsem vylez z naší základny, že mi někam ujíždí livepod. Chtěl jsem si s váma pohrát s konzolí nejdřív, ale my ho musíme dohnat, co se to děje. Takže, začneme nejdřív teda tou konzolí, protože stejně mám svoje jisté plány, takže uděláme to takhle. F3. No, já to mám zase vágnutý, já si teda odfajfkuju, aby jakože pachčila. Dobrý. A měli bychom mít konzoli výborně nastartovanou. Takže si dáme spawn, cmod. A už to jede. Fajn. Tak. I kdyby to padlo do vody, ne? Nevadí, sakra, kde je? Máme ho? Máme ho? Podívejte se, kam to odjelo! Co děláš tady? Hej, ale on jede furt, ne? Podívejte se na to, jestli mám pravdu. Buď je to halus, anebo mi fakt přijde, že jede. To je hustý. Počkej na mě. Kam jsi utek? Wow. Tam je všude voda. Ty brďo, neměli jsme být nahoru tamhle někde? Fabrikátor fachčí. Fachčí. Druhý fabrikátor taky fachčí. Taká zpráva žádná. Ale prej, že je všecko OK. No, mně to teda OK nepřipadá. Připadá vám to OK? Kde je můj símot? Tamhle? No jasně, že to pluje do někam, kinka. Podívejte se na to. Simon zůstal ve stejným, předtím to bylo tady někde. Dobrý no. Takže jako právě... máme... mobilní... livepod? Asi tak? Ale kam s ním odjedem, to nikdo neví. Doufám, že mi to nenarazí do základny. Nebo něco podobného. A ti ukážu, jestli jo, tě odvezu na měsíc někam. Co to je? On zrychluje nějak, ne? Já se nehejbu. Já se nehejbu. Nebo jo? Nebo se hejbu já? Ale to jsem byl asi já. Ne, on zrychluje. No, tak to bude asi zajímavý, kam hošánek dopluje. Tak čau, užij si svůj vlastní life. No nic, no, tak lifepod právě začal žít svým vlastním životem, už ho to tu prý si se mnou nebavilo, tak se vydal na další cesty, ale nevadí. My se teďko podíváme na to, jak si destruknout svého vlastního símota vlastní blbostí. Takže, stačí mi na to opravdu pořádně se rozjet. A tady je rozhoubiček, výborně. Tak, tadyhle si třeba vememe ku příkladu. Támhle ty. Jo? Takže já se na ně pěkně rozjedu na holky.
Aby to bylo v cajku. A trefíme se. A je to tu. Oh yeah. To je prostě bomba. Takže to je první věc, jak si můžete krásně rozbít svého Seamolta. My půjdeme na další. Dáme si znovu nového. Vidíte, trosky zmizely. Takže v klidu si dám novýho. Tak. Šup, šup. Jak to vždycky vypadá, to prostě padne do té vody. To je fakt dobrý. Tak. A teďko by to chtělo najít nějaký takový ty Vouchajdy. Vouchajdy. Kde jsou Vouchajdy? Ježíš Maria, ty tady na mě prděj. Dobrý, tak ať si odprděj. Fajn, takže myslím, že jsem to našel. Teoreticky, jestli to není ono, tak smolík. Ale myslím, že jo. A myslím, že nám bude stačit bohatě jedna. Vidíte, mám stav 100%, jo. Pojď, holka. Pojď. Pojď do mě. Pojď do mě. Au, au. Wow. Já jsem přežil. Já jsem přežil, takže asi potřebujete dvě. Asi to potřebuje dvě, tak počkat, zkusíme dvě. A to se opravím. Uvidíme, uvidíme. Tak dobrý, minule jsem bouchnul s jednou. Teďko bouchneme se dvěma. Jsou tu dvě. Jsou tu dvě, viděl jsem dobře. Fajn. Pojďte, holky. Pojďte. Zničte mě, zničte mě. Au, au, au. Au. Ty brďo, dobrý. Ty brďo, dobrý. Tak od bouchajdy už asi hned tak nevybouchneme, jenom od jedný, od dvou. To je fajn, tak to asi to tu vyzbírám, že jo, jako proč ne. Tady nic. Co tu máme? A? Prach. Jo, vidíte to? A takhle to vypadá, když z ní padne to vajíčko. Jo. A já se ho vemu. Proč ne, že jo, je tak. Do sbírky. Kdyby mi náhodou jedna netykavka umřela, tak abych měl druhou. Tak, výborně. Bezva. Takže chudák Simo to přežil. To je škoda. Já doufal, že bouchne. Já ti říkám, že bouchneš prostě. Já ti říkám, že bouchneš. Já tu prostě někde ještě nějaký mít musím, s tím počítám. Takže podle mě bouchneš. To je sranda něčit si Simo. Ale víš co? Tu máš. Dobrý. Alright. Dali jsme to. A jinak nás holky pěkně zničili, pěkně nás zmršili. Bylo to fajn. OK. Takže. My teďko okoštujeme další věci, které jsem si chtěl s váma proběhnout. A to je toto. Item. Terraformer. Mám to správně? Mám. Ha! Výborně. V databázi ho máme. V databázi ho máme. Aha. Alright, alright. Já už můžeme brát. Už jsem si myslel, že můžeme brát. Alright. Můžeme dávat. Jo. Tak Terraformer stále plně funkční. Super. A teďko si zkusíme vyvolat
tu věcičku, o který jsem tady básnil. No, hele, on fakt existuje, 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 existuje. Pojď k taťkovi. Ukaž taťkovi. No a tohle z toho by mělo odebírat vzorky DNA. A měli bychom si je umět nějak šťouchnout do sebe. RMB. Jo. Right mouse button to sample life form DNA. DNA, fajn, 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 fajn. Otem! Ježišmarja, takhle jsem to nechtěl. Já jsem blbý. Tak ty, otem, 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 otem. Jo, hele, už to máme. Už to máme. LMG to inject. LMG. A nic. E for self. E. E mi to dá jenom z ruky. A to jsem z toho jelen. Já to chci do sebe. Na sebe to namíř a injektni si to třeba do nohy, teď, teď, teď do nohy! Teď do nohy! Nejde to. Nejde to, nejde to, tak, tak do kulí. Taky ne. Tak prej nic, no. Dobrý. Alright, tak to nám asi nefunguje. Nevadí. Chudák Peeper, běž si svojí cestou, voku. Čau, užij si to. Budu na tebe hodnej a pustím tě. Co ty? Přežil jsi to v pohodě ve zdraví? Jenom byl nějaký seknutej, koukám. Nevadí. V pohodě. Tak to by bylo. No. Fajn. Hele, náš lifepod se nám asi vrací. Ten si fakt žije svůj vlastní life. Ty vole, to je fakt síla. OK, neříkám nic, ježiš, je pryč od těch prdíků. To jsou fakt hrozný. To tady se celý zaprděj a to pak mám čuchat. Dobrý. Takže my teďko bysme mohli okoštovat. Podívat se na nějaký typy biomů, který já třeba nějak vůbec neznám, takže já jsem tam myslím, že jeden viděl, ale možná už jsem tam byl. Takže si dáme biome. Co je, o co ti jde? No, vidíte to. Takže, kde to bylo? Safe, tady jsme teď, grassy, to je jasný, tady je to červený. Ano, kejva to je tam, jestli jelly shroom, to jsou ty fialové houby, kůž, to jsou ty velký modrý. Sparse reef. Sparse reef. Dobře, tak zkusíme sparse reef. Sparse REF, fajn. Takže, biome, to by měl být teleport, jestli se nemýlím. Sparse REF. A to dobře. Asi jo. Vím ho. Kde to jsme? Kde to jsme? Ba, ono se to teprve vykresluje. Ono se to teprve vykresluje. Wow, to jsme tady. Já vím, kde jsme. To jsme u té... u té hezký světělkující kejvy. Tady, jak jsme vzali ty bobule
Svítící. Ne, no, jdi tě pryč, dejte pěstí, tak. Dobrý. Tak se podíváme, no já radši odteď zmizím. Biomech. Dáme safe radši. Co je? No, už jsem si říkal. Wow, to vykreslování je fakt divný. To je fakt hodně divný, nechte mě bejt. Nechte mě bejt, já jsem nikomu nic neudělal. Nesmíte mě tu zamít, počkat. Ne, to si dělaj srandu. To si dělaj srandu, to je parchant. To je parchant. No okej, tak my radši uděláme tohle. Ukážu vám, jak se dává nesmrtelnost. Výborně, mistrů, já mám capslock, to je úplně, koukám, folk. Fajn, a nic by se nám teď nemělo stát. Konečně nám přichází den. Takže opět, já si dám biom. A ještě jsem tam viděl jedno. Tady, Smokers. Smokers. Co to je? Tak to zkusíme. Fajn. Bijeme. Smokers. Někde 360. Koukám. Ty načítačky jsou tu dost tvrdý. Aha. Tak to stojí tady u těch hůb. Jo tak. Tady se to jmenuje Smokers, jo. Hm. Okej. No. Dobře no, tak když Smokers, tak Smokers, okej, já se hádat nebudu. Dáme si save. Zpátky. Pro jistotu. Fajn. Teď si dáme. Jo, tak asi ne. Islands. Dobře. Jasně, to jsme tady na ostrovku. Tak to jo. Tak to jo. A jako na pláži si můžeme poběhat. Dobrý. Už se mi to asi vykreslilo. Fakt to vykreslování trvá to dlouho. Jo. Jsem nějaký divnej celý teď koukám na to. No to vůbec nevadí, No, dále, máme tu ještě něco zajímavého, co bychom si mohli ještě takhle vyvolat. Krom teda samozřejmě příšer, ty vyvolávat nebudu, protože ty si prostě chci s váma potom zase normálně ukázat, normálně s nima projít prostě tou hrou tak, jak máme a zabít je. Takže tak. S tím počítejte, jako já budu chtít zabít jak Sea Dragona, tak až bude Emperor, tak i toho budu chtít zabít. Jo? Takže každopádně vyzkoušíme si všecko, s tím já vyloženě počítám. To musí být. Takže tak, já se teda přemístím opět do naší základny a ukážu vám jednu takovou... Jeden takový menší budíček, který se dá použít. Já jsem ho zjistil minule, když jsem tyhle ty porty zkoušel a tak. Takže uvidíme no, jestli ještě ten budíček stále funguje nebo ne. Ale já bych řekl, že jo.
Akorát teda... Hele, čau. Hele, on se vrátil, kluk jeden můj. No to je šmoula. Super, ahoj. Dobrý. To je fakt moc. Ty vole. OK, tak... Byl jste projít, že jo? No, nikdo by nechtěl furt být na stejném místě. Tak. Já si vlezu do základny. A v základně prostě mi drží vzduch, furt, všechno prostě a v pohodě. A já, když teďkonc vezmu a dám si, abych to neměl daleko, jo. Jo, funguje to. No, takhle se můžete v klidu projít po mozkém dně. Že? To je pohoda, co? Slyšíte furt ten zvuk té základny? Jak kdybych chodil po základně. Je to hustý, takhle prostě můžete si jít pozbírat věci, jo, jako... nic se nestane, nevykopne vás to z toho. Jenže, jak se z toho dostat? Buď vlezete zpátky do základny, nějakým způsobem se tam dostanete a normálně tam zalezete. Nebo když máte po ruce nějakýho Seamolta, tak vlézt do něj nejlépe. Takže tak. To jsou prostě všelijaký takovýhle blbosti, na který jsem přišel v průběhu, co to hraju. A tam teda doběhnu, hele, dá se i běhat. No vidíte to, jaký jsme. Jak jsme hustý. Už jsem si myslel, že mi něco zadrhlo. Wow. Doufám, že se vůbec dostanu přes tohle. Počkej. Jo, v cajku. V cajku. Tak, takhle si to můžete klidně projít. Procházet se tu třeba týden a... Vzduch vám prostě nedojde. Takže v pohodě. No, šup. Já tam budu muset ale skočit. No sakra. Hop, hop, yes. Tak, vidíte to, co se stalo? Jako kdybych vylez z té základny. Jo. Takže... Je to takový poblbaný trošičku, ale můžete to použít, no, pokud se chcete procházet, tak len si jen tak. Ale možná by se to dalo i použít dobře na sbírání těch matrošů. To je zase jeden z faktů. Nebo ne, já to ničit nebudu, já si to tam dám, jak to je fuk. Dobroš. OK, to bychom teda měli. No, já tohle to asi savenu s těma věcma. Nebo radši ne. No, radši ne, radši to saveovat nebudu. Nebudu dělat blbosti, nechci tu mít věci, které nejsou implementované ještě. Takže tak, tohle přijde v ní več, všechno, co jsem udělal. Ale nevadí. To vůbec nevadí. Aspoň budou ještě živý zvířátka, tak. No, já se teda tady nadlábnu. Tady si dáme jako dva melounky. No jasně, to víš, že jo, dva pořádný melouny. Tak, fajn. Dám se kapánek dohromady. No tak. No, ježiš, kam jsem jí zase dal, až úplně k tomuhle tomu vozítku určitě. No jasně, jí to povídám. Fajn. A mohli bychom se zase vydat na nějaký další blbosti. Co provést. No. Dále. Co dále? Ono už ani toho... Co dále není vlastně? No jo no. Co náš lifepod? Co náš lifepod? Ten je bůh ví, kde bůh ví s čím. No nevadí. Tak víte co? Já mám ještě jeden takový nápad. Kam bychom se mohli přemístit teďkonc? Na rychlovku. Ale už je to asi fakt můj poslední nápad.
Welcome aboard, Captain. Ahoj. Tak, a my se jdeme projet. Přímo tadyhle za Auroru. Podíváme se, jestli nám tam třeba něco nepřibylo. Nebo tak. Yes. A jsme tady. On to tu teda střeží Reaper. Ale to nám s tímhle neva. No tak přestaň. Aha, dvě kliknutí. Jedno kliknutí zamíří a jedno vrátí zpátky. Jo, aha, to je dobrý. Trošku načítačky. A, ah, už ho to máme. Už ho to máme. A Stalker, tu máš. Tu máš. Tu máš, tu máš, zabiju všechno, co přijde pod ruku, tu máš, tu máš. Co a pojď sem, Stalkere. Ježiši, zase jsem chytil. Pípra, ale Stalkere. Pojď. Tu máš, tu máš, tu máš. Tak co? Dobrý? Jo, je tu, hej. Ty jsi přišel pro žrádlo nebo pro co? Že co ten Stalker vyvádí? Jak hrál mrtvýho, ne? Jak dělal herečku? No viděli jste to? Tady dělá mrtvýho. Yes! Jo, ono to vyšlo! Tohle sežereš, kamaráde, tohle sežereš. Ne! Už to, už jsem ho měl. Viděli jste to, ne? Sakra. Máme ho. Máme ho. Máme ho. Ty rybaři. Ty brďo, takhle se má rybaři. No. To je dobrý. Pojď sem. No vidíte to. Tak takhle se rybaří v Subnautice, jo? Dobrý, to se mi líbí. Ale už jsme se na něm aspoň povozili. Minule se mi to nepovedlo, dneska se mi to povedlo. Oh. Co tu máme ještě hustého za Aurorkou? Dá se přitáhnout třeba kvort? Počkat, zkusíme to. Jestli ho nevytrhnu. Ne, to asi nevytrhnu. OK. Co tady máme? Co tady máme dál? O, truhlička, počkat. Holala, stop, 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 stop. Umí to otevírat růličky? Ne? Tohle neumí otvírat růličky. Ani je rozbíjet. OK. Koukám tady těch růliček víc. Hele, a jich tu dost? Opravdu dost. Jenže... O, oh, on je tady druhý kamarád. Čau. No tak.
jedem. A jedem. Fak jedem. Co, sere tě to, kámo? Sere tě to? Yes! No to je skvělý. Tu máš ty banány, já už tě pustím. OK. To by bylo. Bůh ví, kam nás ještě odnes. Zase mi už zničil pohled. Takže tak. Oh. To je trošku napřed tohle, no. Že jakmile prostě se s tím začne fajtit, tak vám to takhle zmrší ten pohled. Ale projeli jsme se, to je důležitý. Doufal jsem v to strašně moc, že se mi to někdy povede. A povedlo se, což je fajn. Tyjo, ten dal trisk, viděli jste to. Wow, ale já se nějak prostě nemůžu s tím pořádně pohybovat, jak je to takhle buglí. No prostě vidíte to, jo, úplně to jde úplně jinam, než to potřebuju, aby to šlo. A odbugnout se to dá jedině v doku. Jedině v doku vám to tam vlastně jakoby ten přístroj srovná. Co to vlastně vynese nahoru do toho doku, jo. Takhle to myslím. Wow, malé jsem skočil do Jelly Shroom. Kejvy. Alright. Jdeme nahoru. Dobrý. Wow, au, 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 au. Tohle byl úplně spidermanský výskok. No, ale prostě fakt strašně špatně se toho vládá. Obrovský, obrovský špatně se toho vládá. Snažím se. Co nejvíc to jde. A podívejte se, jo, prostě jak jsem strašně nakřivo. Já vám to ukážu, když vylezu. Vidíte se na to. Můj pravosuj dělá kliky. Vždycky nějak ho nastavíme, aby to fakt vypadalo věrohodně. No vidíš to, hele, můj pravosuj dělá kliky. To je frajer, vidíte to, jo? Dokonce i on cvičí. Tak dobrý, a jedem dál. Dobrý, ne. Ježiši. To je neschopnost tohleto vyloženě. Teďko momentálně. Ah! A je to. Tak. A teď by to mělo být srovnaný. Jestli se nemýlím, zkusíme to. Tak. Ano, všechno je v pořádku. Výborně, takhle se to dá odbugnout. Takže taky fajn. No tak. Běž nahoru, běž nahoru, běž nahoru! Tak, výborně. To bychom teda měli. Konečně jsme se na něm taky projeli. To je úplně super. Já jsem hrozně happy. A jdu tady k našemu okýnku krásnému. Celé nám to tady osvětluje. No, dobrošno. To by bylo teda pro dnešní díl všecko. Trošku jsme si zablbli s konzolí a podobně. Udělali jsme pár testů Simota, co vydrží. Takže tak. A tohle z toho by byl teda prozatím tak nějak... Ne úplnej stop se Subnautikou, ale na chvíli bych řekl, že asi jo. Jelikož už opravdu nemáme teďko co tvořit. A víc už toho asi ukázat ani nejde. Takže bych to viděl tak, že vždycky, když mě něco napadne třeba natočit nebo něco podobného, nebo když něco třeba zjistím pěknýho o té Subnautice, tak určitě video vydám, všechno ostatní, budu se pokoušet vždycky něco si najít. A
potom teda samozřejmě budeme natáčet updaty hlavně, no. A to jakože s tělem, že to nebude jenom jeden díl o updateu nebo něco podobného. Ne, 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 my to budeme pěkně zkoumat, pěkně se v tom rejpat a bude to třeba i, já nevím, na 5 dílů. Je to možný. Podle toho, jak to vyjde a kolik toho bude. Jenže v příštích updatech nás toho čeká opravdu hodně, takže já doufám, že to vyjde na dost dílů. A zase si spolu zablbneme. Dobrý, mějte se teda moc hezky. Užívejte zbytek dne a u příštího dílu zatím čau!